Ty jsi od 8. října bez angažmá, přitom na lavice Bohemky si strávil 2,5 roku. Ještě než přišla ta koronavirová krize, tak zvykl jsi pomalu na život bez fotbalu, bez trenéřiny? Zvykal jsi na to nějak jako v pohodě? První týdny jsem cítil, že když si trochu odpočinu, takže to nebude na škodu. Okamžitě jsem začal trošku se zvýšeným úsilím se věnovat svoji angličtině. A to se zlepšilo? To se určitě zlepšilo. Duolingo v kombinaci s Netflixem. Filmy v angličtině, někdy s anglickýma titulkama, někdy s českýma. Nicméně určitě to lepší, ale potom po několika měsících, to znamená někdy v té době před koronavir, před tím nástupem koronavirové krize, tak už jsem cítil, že tak nějak jsem odpočinutý, že jsem připravený pro případný další angažmá, že bych se na to subjektivně cítil. No a pak přišel koronavir a ten utlumil asi nás všechny a evokuje v nás spoustu otázek a mimochodem vedlejší účinek byl, že jsem utlumil svoji snahu ve výuce angličtiny. To, že jsi tady, tak ve mně evokuje otázku, musím se zeptat. Kauza tvého syna nabrala v poslední době obrátky, jednostranná výpověď. Martin už není hráčem Sparty, Markéta Heindlová ho právně bude zastupovat, pokud dojde tedy k nějakému právnímu sporu. Jak to celé hodnotíš, jak to celé vnímáš, protože ty jsi samozřejmě otec, zároveň jsi spjatý dlouhodobě se Spartou. Nebo byl? Moje pozice je nešťastná. Ve Spartě jsem jako hráč a trenér působil dohromady, jestli se nepletu, 16,5 roku. Mm-hmm. Takže samozřejmě, že Spartu mám v sobě, logicky. Martin je můj syn. Takže první, co musím říct, je to, že jsem nešťastný, že ta kauza vůbec vznikla. A jsem nešťastný i z toho, jakým způsobem probíhá, protože je to pro Martinovo PR na českém fotbalovém trhu, to je v tuto chvíli taková malá katastrofa. A samozřejmě je to velmi negativní i pro Spartu, protože není úplně obvyklé, aby, nebo nepamatuju si vůbec nějaký jaký případ, že by hráč ze základní sestavy Sparty chtěl z toho klubu odcházet. Čili ať už se vede jakákoliv kampaň v médiích nebo nevede, tak je to prohra pro Martina, je to prohra pro Spartu. A samozřejmě, že se to odráží nějakým způsobem i na mě a myslím si, že pro můj mediální obraz, který jako trenér na fotbalovém trhu potřebuji mít dobrý, tak je to taky negativní. Čili je to prostě špatně na všechny strany a mě to nesmírně mrzí, že se to stalo a že se to děje. Pořád to ještě není u konce. Nicméně z každé krize se dá pak najít něco pozitivního, tak doufám, že i tahle kauza bude k něčemu dobrá. A když mám říct, v čem si myslím, že by mohla být pro něco dobrá, tak věřím, že až budou k dispozici všechny informace, to znamená, až se i vyjádří i Martin, až budeme znát výsledky těch mezinárodních soudů. Což může být za několik let. A budeme to schopni s postupem času bez nějakých emocí zpracovat rozumem, tak věřím, že kluby se můžou poučit v tom smyslu, že se víc budou zajímat o to, že i hráči mají nějaká práva a že oni s nimi musí jednat nějakým způsobem, ne úplně jaksi jako v tu chvíli umanou, tomu nemyslím teď vůči Spartě vůbec negativně, bavím se obecně, ale že musí být opatrnější v tom jednání s hráči. Hráči si můžou na základě toho uvědomit, že samozřejmě si musí plnit svoje povinnosti, to je samozřejmě, mají to ve smlouvách, ale zároveň v případě, že mají pocit, že klub se nechová podle té profesionální smlouvy, respektive podle práva, tak že mají možnost se bránit, že ta možnost tady je a že mají šanci případně si to svoje právo i obhájit. Čili můžou se nám hráči dostat, řekněme, na vyšší úroveň vědomí, být schopný víc si prosazovat svoje práva tak, jako jsou tomu zvyklí hráči na západě. Kluby se můžou naučit a v neposlední řadě fanoušek, který to všechno sleduje a který v tuto chvíli o té problematice neví vůbec nic, tak se může na tom naučit také. Tak aspoň snad tak.